další z řady našich besed, které podáme se záměrem rozšířit závěr našemu tématu útočnímu, které profilujeme v dopoledních přednáškách a volně rozvíjíme v těch besedách odpoledních. Dnes se budeme věnovat práci našich zpravodajů, ať v současných nebo bývalých, kteří pracovali v zahraničí, a oni se zamyslí nad tím, co obnáší jejich práce, seznámí nás s jakými zkušenostmi, jak oni pozorovali cizí země, jak oni preferovali a jakým způsobem pracují tak, aby nám podávali možná co nejméně zkreslený obraz dění v té zemi. Vítám mezi námi naše dnešní hosty. Po mé levé ruce je to pan Miroslav Karas. Pracoval jak pro Český rozhlas, tak pro Českou televizi, který zpravuje v Polsku, Rusku, Bělorusku a na Ukrajině a sám byl určitým svědkem anektování Krymu. Vyšla mu kniha, a prosím, Martine, si musím ho ukázat. Tuto knihu vám nechám kolovat, můžete se na ní podívat všichni a je taky k zakoupení v naší městské knihovně i v době státních svátků, se tam jde podívat. Kdo ji tady už nedej bože má, pak pan Karas si dál to nepíše po... Bohu díky! Ne. Tak, to je k této knížce a poprosím, že v podstatě nechte kolovat taky, které se týkají dějin na Ukrajině. Tak, to byl pan doktor Karas a dál po mojí levé ruce je pan Martin Dorazí. Je rodákem Valašska, působil také jak v České televizi, tak v Českém rozhlase a má za sebou pracovní zkušenosti nejenom v Rusku, v Balkáně, v Polsku, teď momentálně působí v Ukrajině jako stálý zpravodaj, momentální zpravodaj, stálý zpravodaj. Tak a samozřejmě má i znalosti o částech, řekněme, bývalého Sovětského svazu, které vlastně zažívají podobnou zkušenost jak Ukrajina, ale v menší míře. Jeho práce byla oceněna cenou Karla Havlíčka Borovského a cenou Ferdinanda Pereulky. To je tak úvod, abychom vaše hosty představili. Pokud si již o nich svojí co dodat, máte pánové možnost. Začalo, děkuji. Pánové jsou spokojeni. Takže začneme s vaší diskuzí. První taková zahřívací lehká otázka, kdybyste měli porovnat svou zkušenost reportér rozhlasových a televizních a dokázali nám říct, v čem jsou výhody a nevýhody sdělení, které je prezentováno jenom jako zvukové sdělení, případně jako sdělení spojené s obrazem. Já si teda asi blíž, protože s Mirkem máme asi stejnou zkušenost s obou médií, rozhlasového i televizního. Mirek, ty tam z té strany manažerské, což já mu nezávidím. Ale to je asi jiná věc, protože budeme mluvit o tom spíš rozdílu mezi obrazovým a mluveným zpravodajstvím. Já jsem pracoval v televizi 6 let, bavilo mě to, je to úplně jiná technologie, jiný typ práce, ale zase jsem se vrátil k té rozhlasové, protože mi to daleko vyšší, klidnější a vyjadřování slovem, popisování reality slovem je věc, já si myslím, že trošku nejenom, že je jiná, ale je složitější než ta televize, ale tam to má zase to úskalí, že televize a obraz vůbec, obrazová média na televize, tak povisují určitý výsek té skutečnosti. Je tam důležitý střih, ten obraz je na prvním místě, to slovo vlastně na druhém až a tak to tedy dochází k tomu příjemci a tam vznikají potom na té cestě různá taková úskalí. Souvisí to třeba i s tím, o čem asi budeme mluvit, a to je důvěra v média, všeobecně veřejnoprávní média, protože tam ten člověk
není naivní a ví, že se to dá asi jak smontovat a sestříhat a upravit a proto tam vzniká tohle nedůvěry a ta rozhlasová práce, myslím si, že v tomto je důvěryhodnější, protože tam pracujete jenom s tím zvukem, se kterým se sice taky dá trochu kouzlit, ale musíte to dobře prostě zpracovat tak, aby to nebylo, ne že poznat, že tam není ten střih nebo něco, co jako by manipulace, co zavání trošku, ale aby to bylo víc příběhové, televize má trošku jiný úkol než rozhlas. Myslím, že nejsou konkurenty, spíše hodně dobrý. Ještě jednou dobrý den, děkuji za pozvání, jsem rád, že jsem tady. Já jenom velmi stručně k té první otázce, řeknu spíše jednu věc obecně. Já jsem pracuji 26 let v televizi a pracoval jsem 13 let, rozhlas se, čeho jsem byl 6 roku zpravodajem v Polsku. Dohromady jsem v zahraniční strávil téměř 30 let. Odjel jsem ze země, která dnes už neexistuje, tedy z bývalého Československa, a vrátil jsem se před 3 roky do České republiky, kam jsem jinak jezdil na dovolenou a k zubaři. Já jsem nepoznal lepší práci, nakonec více ani možností jsem neměl poznat jinou, lepší práci, než práce zahraničního zpravodaje. A je úplně jedno v tu chvíli, zda se rozhlasový nebo televizní zpravodaj. Těch rozdílů je samozřejmě možná řada. Navíc Martin už o nich tedy hovořil. Pro mě, jako pro novináře, bylo všem nezásadní to, jestli to sdělím, když jsem pracoval v rozhlase slovem, nebo později v televizi obrazem, ale podstatné pro mě bylo být na místě a sdělit to. My se dostaneme k té důvěře a k objektivitě a k dezinformacím. Asi doufám za chvíli později během té besedy. Pro mě bylo zásadní, že to mohu sdělit, že mohu být při tom. Teprve až následný krok je to, zda to sdělíte pouze svým hlasem, anebo si pomůžete obrázkem, který vám pomůže udělat váš kolega v kamerama. Myslím si, že bych ani nekladl nějakou zvláštní pozornost tomu, co je složitější. Novinařina, zvláště v zahraničí, je tvrdá řehole a tvrdá práce. A je opravdu jedno, zda máte pouze mikrofon, anebo ještě stativ a kameru na rameni. Je to o tom, zda jste u toho, že to chcete sdělit, že uděláte především všechno pro to, což si málo kdo uvědomuje tady doma, že mnohdy v zahraničí je opravdu velmi složité tu informaci zveřejnit. Prostě poslali do Prahy, poslali do světa. A to je pro obě ty práce, ať rozhlasového nebo televizního reportéra, to podstatné. Být u toho, co nejdříve to zpracovat a co nejdříve to poslat na to, jak my říkáme, základnu, která to už potom rozšíří dál. Takže velké rozdíly až tak bych neviděl. Děkuji, pánové. A já bych naši debatu posunul konkrétně už k zemi, která nás zajímá, o které kdysi napsal Julius Kučík, kdy to je země, kde zítra znamená i včera, to neříkám také špatně. Každopádně chtěl bych se s vámi trochu mluvit o mentalitě ruské, jak si sledujete nějaké zákonitosti, uvažování, jestli byste dokázali vysvětlit, proč je to země, která volá po silných vůdcích, jestli byste dokázali říct, jaká je vůbec ta základní orientace Rusů k moci, jaký tu mají vztah a do jaké míry se tohoto vztahu k moci účastní i tamnější pravější pravoslavná církev. Slyšíte nás dobře, nebo to máme? Slyšíme. My se slyšíme trošku hůř, ale to je asi věkem. To je věkem. Já vám řeknu, já Martina znám 30 let asi bezmála, když jsem pracoval v rozhlase, on tam teď nastoupil. Měli jsme se v Polsku,
a v Rusku jsme několik let žili. Ne, v Rusku jsme se neměli, tam jsme byli na půl. Měli jsme se na ulici, tak jsem tam se. Jsi byl. Jo. A v Rusku jsme bydleli v jednom domě, Martin v 6. a já v 8. patře v Moskvě. A na toto téma, které tak zaznělo, jsme, nechci říct denně, ale velmi často hovořili, protože Martin neměl kávovat, tak chodil každý den na kafe ke mně a tam jsme řešili tyhle ty problémy. To je téma na samostatnou konferenci. Jak Rusové, ptal jste se, vnímají moc, vůbec teď se nechci dotýkat role pravoslavné církve, jak Rusové obecně vnímají Rusko, jak se Rusko dívá samo na sebe. Já nerad používám citáty lidí, říkám se častěji vlastní hlavou, ale myslím, že to do zrovna Václav Havel je zvykl, že problém Ruska je to, že neví, kde má hranice. A kde si dodal, že hranice má tam, kde si řekne, že je chce mít. A to si myslím, že je vleklý nejen novodobý problém Ruska. Vleklým rozumím minimálně od vzniku Sovětského svazu, od Lenina přes Stalina, Chruščova, Brežněva a všechny další, kteří umírali velmi rychle a jsou pohřbeni na jediném hřbitově na světě, který je na hlavním náměstí, které Rudé náměstí v Moskvě, žádná jiná metropole nemá uvnitř. Že by to pouze Moskva. Ta touha pomoci, podle mě, žili jsme tam léta v Moskvě, je v ruských genech, v genech té společnosti. Rusko jako mocnost, když byla větší, dneska je menší či větší, vždycky toužilo po zdrojích, řekněme tomu. Ať už to byly suroviny, ať už to byly území, ať už to byly jiné národy. A brali si to, co si mysleli, že je správné. V těch genech ruské společnosti zůstalo dodnes, že tak to má být a tak je to správné. Rusové obecně jsou přesvědčeni o tom, a dnes je to vidět v různých průzkumech, týkajících se událostí na Ukrajině, jsou přesvědčeni o tom, že činí správně. Když jsem se setkal s několika lidmi, kteří seděli v druhém a třetím letadle, které přistálo 21. srpna ráno na Ruzyni, a setkal jsem se s nimi například ve Volgogradě nebo v Moskvě, v roce 2018, tedy kolik to bylo, 50 let po invazi, tak by stále všichni říkali, že to, co udělali, bylo správné, protože nás chránili před nepřítelem a přišli za 5 minut 12. Dokonce si myslí, že my jsme po nich stříleli a oni zaznamenali stovky obětí. Ne naopak. Když vezmu paralelu k dnešku, tak si Rusko myslí, že se brání tím, že útočí na Ukrajinu. Rusko slovy nejvyššího vedení vede takzvanou obrannou válku, která spočívá v tom, že bombardují Lvov, kousek od polské hranice, asi 60 km. Víte, takže říkám, tohle je téma na samostatnou diskusi. Nás by ještě poznalo jednu věc. Mluvíme sami za sebe, nemluvíme za instituce, které tady dnes reprezentují. Nemluvíme na základě vlastních zkušeností. Problémem ruské společnosti je všeobecná akceptace boje, války, akceptace teroru. To, že se něco děje na Ukrajině a je to válečný zločin, ať se na to díváme jako chcimírové nebo někdo jiný v této společnosti, tak vždycky si myslím, že válečný zločin to je, tak tohle naopak získává v ruské společnosti akceptaci. A ta je od do leninismu v 20. a 30. letech později. Dám první příklad, je pakt Ribbentrop-Molotov.
Rusové jsou dodnes přesvědčeni, že to bylo správné, že oni nic nevzali si, vzali si vždycky to, co jim patří. Jim patří Ukrajina, která nemá právo na státnost, nemá žádnou identitu, jim patří Krym, jim patří vše, o čem si myslí, že by jim mělo patřit. A z toho, to je moje základní teze té odpovědi. Touha pomoci, touha potom být větší, být silnější, přičemž na to nemají, řekl bych, intelektuálně, pokud bych se měl vyjádřit možná velmi decentně. Vedou válku s každým, ale vlastní společnosti tvrdí, že je to v jejich zájmu. To je asi moje stručná odpověď pomoci a o chápání Ruska samotným Ruskem. Jak tady citoval Václava Havla o tom, že je nebezpečím kolektivní Ruska, je to, že nezná svoje hranice, ale pak to vlastně možná nevědomky Vladimír Putin také tak to promluvil, ale on to nemyslel, že to je katastrofa neštěstí, že Rusko nemá hranice, on to myslel bohužel tady pozitivně. Což už mělo být pro nás dávno výstrahou, že ho projekt na Michalské konferenci a další, že je schopen úplně příšerných věcí barbarských, to, co se děje dnes na Ukrajině a Rusko, ale možná, že to nemůžeme počítat jenom od 17. roku od revoluce, ale od carského impéria. Rusko se vždycky takto v podstatě chovalo, i když uzavíralo různé aliance, a ono, oni vycházejí z jedné poučky, kterou vypozorovali ze svých dějin, že Rusko, když se přestane rozpínat, tak se začne hroutit samo do sebe a toho se strašně všichni vládci ruští báli. Proto také k tomu, co říkám Mirek, je to také jeden z těch dalších důvodů, je to takový falešný dojem, že když přestanu zabírat cizí území, tak je se mnou něco špatně a dopadne to hrozně, nastane vnitřní chaos, smuta, jak říkali Rusové už v těch středověkých dobách a později tady občanská válka třeba v Rusku. To všechno tvoří tu paměť historickou Ruska a je to důležité pochopení toho, co oni dnes dělají a také falešný obraz své vlastní historie. Oni si tu historii vymýšlejí, předrusují, tak jak se jim to hodí, což je v jakési míře dělá asi každý národ, ale v Rusku to nabývá rozměrů úplně absurdních, když tady pobírají, jak říkal Mirek Tukijev, se tu ukrajinskou státnost a identitu, neuvědomují si, že Kyjevská Rus byla dávno předtím, než vznikla ta říše kolem Moskvy, a když už by někdo na něco mělo právo, tak je to Kyjev a ne naopak. Ale tam je to překrucování naprosto evidentních historických faktů na jednu pořádku, co mě šokovalo, že opravdu jsou i vzdělaní lidé schopní takto uvažovat a šířit to dál v Rusku. To je takové roli ruské inteligence hodně, která prostě v těchto momentech se vždycky ve své většině přiklání k tomu, k tomu centru udělali Solženicyn, kterého si jinak asi všichni vážili, ale také vlastně se projevil jako velkoruský nacionalista ve svých politických názorech a tak to je tam ve většině případů. Ostatně teď jsme byli třeba i s profesorem Zubovem Andrejem a na několika přednáškách a potkávali jsme se i v Rusku, ze kterého musel utéct a on také zastává vlastně, nebo má ten rys toho ruského jakéhosi nacionalismu, je to velmi konzervativní člověk, i když velmi umírněný, ale je to tam, já to tam cítím a mám taky z toho trošku obavu, že opravdu oni sledují jenom ten svůj zájem bez toho, aniž by ho nějakým způsobem uváděli do souladu se zájmy jiných zemí, proto oni mluví Rusko na jedné straně o mnohopolárním světě, o potřebě mnohopolárního světa, ale oni si nepředstavují mnohopolární svět, oni si představují svět, ve kterém oni zase budou mít hlavní slovo, možná ještě Američan. Já jenom stručnou poznámku na prvou. K tomu překrucování dějin nebo k tomu dívání se na vlastní dějiny. Helejte se, jako co si bude namluvat tato společnost a tento národ, který si prošel tím, co si prošel, ale trvalo mu
možná pro někoho déle, pro někoho méně, jistá sebereflexe a sypání popelu na hlavu. Nejenom jsme si i my začali uvědomovat, že ne vše v naší historii bylo správné. Že jsme se nevždy chovali některým lidem, některým národům. Po válce my správně, vznikly filmy, jistá retrospektiva, nechci říkat sebebičování, ale uvědomění se toho, že jsme něco udělali, víme a vnímáme to někdo méně, někdo silněji. Ovšem v Rusku to je tabu. V Rusku dodnes se tají, že byly gulagy. Tají se to, že miliony lidí se museli přestěhovat. O tom se nemluví. V ruských vysokých školách se o invazi do Československa dodnes učí jako o vzorně provedené bratrské vojenské pomoci. Systém, spíš to souvisí ještě s tou první odpovědí, je postaven na lži. Rusové si dodnes nevysvětlili roli Stalina, když byla v Rusku, jak se to jmenuje, ta nejsilnější, nejvyšší Čech, ten víte, co vyhrál Karel IV. U nás, nebo Cimrman, já teď nevím, nejlepší, nejznámější Čech, tak v Rusku vyhrává Petr I. a za ním je Stalin. Rozumíte? Za ním je Stalin, který je vnímán jako manažer. Rusové říkají, to je typ státního manažera. Ten vedl dobře stát. Nemluví se o tom, zda těch 27 milionů, jak říkají Rusové, některé zdroje, 22 milionů obětí za války, bylo na místě. Zda je tam ten Stalin neposílal skladským rukou jenom proto, aby získali prostor. To vnímání vlastní historie je natolik zkreslené, tady si udělám poznámku ke své knize, že když jsem přijel, teď mi vypadlo to město, nebyla to Samara, ale někde dole, kde odhalovali pomník Stalina, pozor, mluvím asi v roce 1819, už několikrát v pořadí, a tam jsem potkal takovou mladou dívku, blondýna, poměrně půvabná, a ona to tam spolu organizovala. A já jen tak říkám, tak vy se víte jako Stalinovi, ale víte, že je kontroverzní, chtěl jsem být diplomat, že prostě je kontroverzní osobnost. A ona říká, jako proč? Já říkám, no, že prostě vraždil před 37-38 období velkého teroru v Moskvě. Nemluví o tom, co se dělo po druhé světové válce. A ona mi říká, no, mého dědu taky popravili. A to já si trochu říkám, buď děda nebo praděda, tady už jsem svojil, tak jí popravili dědu, ten režim, a ona mu odhaluje pomník. Tak se jí ptám, jako dám najevo, jestli je to normální, jestli je to běžné. A ona mi na to odpoví, no asi něco proved. Mě řekne vnučka člověka, kterému nechal režim Stalina zastřelit. To si myslím, že v našich zemích už dnes není možné, není běžné, že aspoň chceme poznat zvrácenost něčeho, co bylo před námi. Ať to byl nacismus, ať to byl komunismus, ať to byly všechny izmy další. Ale nějak jsme se s tím, nebo se snažíme vyrovnávat. Absence v Rusku je totální. Rusové si neumějí, nechci používat znovu výraz, sypat popel na hlavu. Ale podívat se, jak to bylo za rok komunismu a nastavit si zrcadlo, a podívat se, kde je pravda. Ale neumějí, nechtějí si dodnes přiznat ty své bolesti. A tolerují to, že muselo zahynout v Kursku 118 nebo kolik kolo těch námořníků. Vidíte, ale jsem tolerují Beslan. Byl jsem v Beslanu. Neštěstí matky dodnes nedostali odpověď, proč tam začalo střílet to speciální komando. Nikdo dodnes pořádně nevysvětlil události v Dubrovce, v divadle na Dubrovce. A Rusové to vnímají jako skutečnost s tím, že asi to tak má být. Já bych to dál ještě dodal, jak jsi zmínil o tom, že neví o těch gulazích, oni ví, že ty gulagy byly.
to se asi nedá úplně zastřít, protože bylo poměrně liberálnější období 90. letech společnost L'Oréal, další a další se o to zasloužili. Oni to věděli i předtím samozřejmě, že ty gulagy, ta společnost si neustále něco nalhává, takže všichni o tom věděli, ale co je hrozné, že mnozí ty gulagy dnes schvalují, říkají, ano, to je správně, že byly, by mělo být jich dnes ještě víc, my tam musíme zavřít víc lidí, protože to přiznání si těch chyb, o kterých mluvil Mirek, je pro ně, pro mnohé, pro jenom slabosti a oni nesmí dát na jeho slabost. Já přečtu jednu citaci z knihy pana Krause, která přináší sebecharakteristiku Stalinova vnuka, režiséra Alexandra Bodlonského, jak on vnímá Rusy jako národ. Rusové jsou zvláštní národ. Když německé zajatce hnali skrz Moskvu, Rusové, kteří kvůli ním trpěli jako nikdo jiný, jim dávali vodu a chléb, to jsou taky Rusové. Vidlemi zabít souseda, to jsou taky Rusové. Tak asi zkrátka, protože se člověk, který něco prožil, a i on sám se zase názor na svého dědečka samozřejmě nějak vyvíjel. Není to nic jako nějaké závazné pravidlo, ale že sami Rusové cítí, že něco asi není úplně v pořádku, ale berou to tak, že to je přirozené, to se patří k věci. A já bych se teďka posunul k jedné podotázce, která mi teďka právě napadla, to je pan Karas píše ve své knize o tom, jakým způsobem se Rusové vyrovnávají s přítomností československých legií po vlastně období po první světové válce a jakým způsobem se to odráží v péči o válečné hroby. Kdyby se k tomu cokoliv mohl oba dva, samozřejmě je to na vás, ale asi u vás začne pane Karasi. Já jenom velmi stručně. Já jsem rád a jsem hrdý na to, že tato země měla legionáře, v níž jsme začali prakticky mluvit, když uplynulo 100 let od toho, co udělali v roce 1918. Jenom opravdu velmi stručně. Já jsem možná byl jedním z posledních Čechů, který objel převážnou většinu hřbitovů Ruské federace, hřbitovů legionů. To bylo v době, kdy tady se rozvířila diskuse ohledně památníku nebo pomníku Koněva v Praze, která velmi rezonovala v Moskvě. Dvakrát jsem se kvůli tomu sešel s dcerou Koněva, která původně chtěla zpátky, odmítla a tak dále, ale to je jiná věc. Jenom o tom mluvím proto, abych řekl, že jsem se této záležitosti věnoval. A jednou mě pozval večer na panáka do nějaké vily v centru města ministr kultury Medinský, který byl v té době považován za jednoho z hlavních autorů projevů Vladimíra Putina, jeho velmi blízký spolupracovník. To je ten, který, když začala válka na Ukrajině, tak vedl ten první tým těch vyjednávačů, kteří se scházeli v Turecku a jinde. A ten Medinský malý vojsky, sundali jsme si kravaty a on jako začal tím, že tím Koněvem, že on, který žil na ulici Koněvově v Praze, má vztah v Praze, protože tam bydlel a nechápe toho Koněva. A já jsem byl na ten rozhovor připravený a měl jsem jak fotky, tak i poznámky různých hřbitovů na území Ruska, legionářů, které jsou zničené, kde jsou namalovány hákový kříže, kde je pomník bez hlavy, bez ruky, stržen. V Samaře ho česká vláda zaplatila za něj 2 miliony korun. Vím, že leží ve stodole jednoho multimilionáře, jednoho biznismena v Samaře, osobně mi gubernátor slíbil, že tu sochu vstyčí, samozřejmě i do dnes nikdo nevstyčil. A já to tomu ministru kultury říkám, jak to vypadá. A on stále, no ale vy jste nám zničili toho Koněva. A já zase, ale vy jste začali tím, že ty pomníky legionářů jsou zničeny za A a za B, jak jistě víte,
tak na základě mezi dohody mezi obou stranami, dohody mezi Českem a Ruskem, ta smlouva hovoří o ochraně hřbitovů a pomníků, které jsou na území, kde jsou pochováni vojáci. A pod Koněvem leží asi 3 tuny betonu. Tam není ani kost, tam není ani nehet sovětského vojáka. Bez toho, že by někdo znevažoval roli Koněva při osvobozování Československa a Prahy. To si myslím, jsem mu řekl, že každý Čech vnímá jako obrovskou zásluhu tehdejšího Sovětského svazu a té armády, která nás osvobodila, že každý Čech je vděčný za tuto událost. Ale že pod Koněvem je beton a ne mrtvý. Kdežto pod každým pomníkem legionářů, jsou jich přes 20 v Rusku, jsou ostatky legionářů. To místo je hanbeno tím, že v té Samaře, kde leží dodnes ta socha, ten pomník toho legionáře, si neustále jako horký brambor přehazují místo, kde by měl ten pomník stát, nebude samozřejmě nikde. A ostatní opravené nejsou, přestože mě osobně, později tedy všem divákům České televize, tehdejší ministr kultury slíbil, že dojde k nápravě. Tolik jenom ke vnímání legionářů. Víte, legionáři jsou vnímáni v Rusku jako vrazi. V Samaře byla po první světové válce písnička, taková ukolébavka nebo pro děti písnička, kde ta maminka strašila to dítě, že nepřijde čert si pro něj, když bude zlobit, ale přijde Čech. Jo, ta píseň je známá dodnes, že přijde Čech, ne že čert. Vnímání legionářů v Rusku je skrze negativní, silně negativní a jsou obvinováni z toho, že bránili bolševikům v rozvoji jejich země. Já bych tomu dodal, že to souvisí právě s tou sovětskou falzifikací historie a výkladem interpretací v některých momentech návrat tady k tomu výkladu sfalšovanému vlastně do značné míry už měl být taky takový malý nebo větší varování, když se to začalo dít, to nezačalo včera, to Rusko na tom, nebo ten režim Putinův se vyvíjel k tomuto obratu. Můj praděda byl legionář, vrátil se naštěstí, a takové ty jejich mýty, jak jsme jim ukradli to carské zlato, tak o tom bych něco musel vědět a nemáme to doba zakopané na zahradě ani nikde jinde. Ale tam byl ještě jeden důležitý moment, že my jsme se vlastně, jak Rusko vnímá tu svoji historii, zase se k tomu vrátíme, oni nás nazývají Biločechy, české legionáře, československé legionáře, čili si nás zařadili na tu jakoby nepřátelskou stranu a oni místo, aby se s tou svojí vlastní historií vypořádali, červení lidí proti bílým, tak to zase polarizují a vracejí se k těm stalinským učebnicím a stalinské interpretaci té historie a my jsme tedy pro ně tím pádem nepřátelé, to není dneska, ale tím, jak se vlastně ty učebnice zase vracely k tomu stalinskému, v té stalinské variantě, tak jsme se my dostali na tu druhou stranu jako Běločeši, jako odpůrci, přitom my jsme vlastně tam hráli trošku jinou roli a dostali jsme se do konfliktu i s těmi bílými jednotkami někdy a nebylo to úplně tak černobílé, ale to Rusové to nepotřebují složitě vidět. Oni to potřebují, to politické vedení, nechce, aby o tom lidé nějak přemýšleli, protože by zjistili třeba hrozné věci, nebo by vůbec třeba začali přemýšlet, nedej bože. Takže jenom tady to je kontext toho těch československých legionářů. Teď si představte, jak by se vyvíjeli, to je jedna věta, jak by se vyvíjeli dějiny Ruska a celé Evropy, kdyby ta nejsilnější zorganizovaná armáda, která tehdy byla na území Ruska, což byli Češi, kteří tam měli 67 tisíc dobře vycvičených a vyzbrojených vojáků, kdyby zasáhla. A osvobodili jsme. Teď si představte, co by se asi dělo s tou zemí, kdyby ti Češi neposlechli dohod, které udělali státníci se Západem a šli by volně na ten Vladivostok, aby se dostali zase
přes Ameriku zpátky do domů, co by asi dělala? To už je hypotetická otázka. Děkuji, pánové. A já bych se posunul k dalšímu tématu. Kdybyste mohli prosím připomenout, jak si vyvíjel vztah Rusů k těm malým, jestli říct přímo satelitním národům na území tehdejšího Sovětského svazu nebo na jejich hranicích, myslím hlavně na pobaltské státy, řekněme v období té druhé světové války, v období současném, po 90. letech dál, případně ruský postoj k Moldavsku, to znamená konflikt Podněstří, případně můžete zmínit situaci v Gruzii, případně participaci Ruska na vývoj konfliktu mezi Arménií a Azerbajdžánem o Náhorní Karabach. Je to na vás, spíš o výběrové nějaké zmínění toho, jakým způsobem konflikty jsou teda diametrálně odlišné, nebo ten přístup ruské strany je hodně podobný a ta strategie, jak ty země vlastně paralyzovat a nějakým způsobem je znefunkčit svým způsobem, jestli třeba je tam i nějaký společný prvek. Já se budu asi se věnuje tomu více, Martin, opravdu stručně čas letí. Chová se Rusko, jak v každé zemi, všude stejně. Je to chuť po tom tu zemi zničit, ať je to vojensky, ať je to politicky, ať je to sociálně, jakkoliv. Někde se jim to daří méně, někde lépe. Dám konkrétní příklad. Když mluvíme o Gruzii. V Gruzii si sami vytyčili hranici separatistické republiky a praxe je třeba taková, na jiném území to není, že prakticky denně, no za týden, ti ruští vojáci, kteří tam jsou, viděli jsme to na vlastní oči, si tu hranici posunou o metry. Mluvíme o jižní Osety. Ano, já jsem neřekl, mluvíme o jižní Osety. Neuznané republice. A ruští vojáci, kteří jsou na místě, si denně, tam jsou často osnaté dráty, ale na takovým tom kacku, často jenom zavinutý a takhle je to natažený přes tu louku. A oni si to posunou tu o 3 metry, tu o 5 metr, o 5 metrů a dělají to pravidelně. Přes zahrady lidí. Přes zahrady lidí. Se ráno probudí a už nemají kvůli zahrady. A nikoho to nevzrušuje, protože v tom současném světě plné válek je to nicotné posun někde o 3 metry. Válčí se někde jinde. V Moldavsku je to podobné. Vzali si kus Moldavska, tedy Podněstří, malým nátlakem dělají všechno pro to, aby zase tam nějakým způsobem získali moc. Snažili se o to v Pobaltí, kde jim ale udělali tlustou čáru, zvláště Lotyši, kteří zjistili, že 40% lidí společnosti se hlásí v Rusku, tak tam udělali zákon podobný, tedy, který chtěli udělat na Ukrajině, že chcete pracovat ve státní správě, chcete učit a chcete prodávat, tak musíte se naučit lotyšsky, protože žijete v Lotyšsku. Tak to vyřešili. Vyřešili to i v Tallinnu, vyřešili to i ve Vilniusu, podráždili samozřejmě Rusko tím, že vstoupili do Unie a do NATO. Tam Rusko zjistilo, že když je hranice NATO, tak může pouze provokovat hybridním způsobem. Ale tam, kde není NATO, což je i případ té Ukrajiny, tam už to došlo samozřejmě až do absurdní situace, tak ať je to Gruzie, ať je to Moldavsko, ať je to Karabach, kde se angažují taky, tak se snaží pomalými krůčky dělat destrukci toho státu, který tam normálně funguje. Teď jsem zapomněl, byla ta otázka původní. S tím malým národům, malým státečkům a větším státečkům na hranicích Srbska. No, už jsme slyšeli ty příklady, začalo to v Podněstří, kde jsem také byl rok 1991-1992, pokračovalo to další Abcházií, později potom v Gruzii, v roce 2008 postupně, mezi tím potom tady byl ještě Donbas, okupace Krymu, o které jsme teď málo mluvili, kterou jsme tam obsažili
My jsme byli najednou ve třech státech, přijeli jsme na Ukrajinu, byli jsme dva dny na nezávislém Krymu a odlítali jsme už z Krymu takzvaně ruského, aniž bychom tedy opustili hotel nebo město Simferopol. A to byly signály nebezpečné, to byl model chování, který Rusko ve větším uplatnilo vůči celé Ukrajině po dní 24. února. Ale už to měly být varovné signály, na které bohužel nikdo nereagoval takovým způsobem odpovídajícím. Rusové si dál vesele vydržovali své politiky takzvaně v západní Evropě. Mě neděsilo to, že jde o politiky marginální, některé z okrajové části politického spektra. Rusko, nevím proč, ale vybíralo si spíš ty pravicové než ty levicové extremisty k financování a prosazování své politiky. Ale když se tam objevil bývalý německý kancléř Schröder, člověk z politického mainstreamu, ze slušné politické normální demokratické strany, to už mělo někoho drknout, že Rusko s tímto způsobem podplácí západní nejenom veřejnost, ale hlavně ty politiky a že se nezastaví, že to bude pokračovat. Prezident Putin jako svatební host rakouské ministryně zahraničí a podobně další a další přátelení se takzvané se západními politiky. Angelu Merkelovou si ho potáhl doslova kolem prstu, ta ještě doteď z toho je celá špatná, jak se mu to povedlo. Ale to byly takové to kupování si těch politiků, aby vlastně Rusko mohlo zamezit, ne aby třeba usilovalo nějaké lepší kontrakty nebo něco takového, ale o to, aby si mohlo zpátky vzít to, co považuje za své a aby ze západu, ze strany Evropy především, nebyl kladen příliš velký odpor, aby to ti domácí politici zkrátka uhráli, což mnozí z nich dokonce by udělali, ale po těch kouscích tou pomalou salámovou metodou okrajování vlastně těch republik, jako je Gruzie, jako je Moldavsko, jako byla Ukrajina, tak nějak jako ta žába, když se pomalu vaří, tak prostě tak to vypadalo i na západě, až najednou si Rusové mylně vyhodnotili, že si můžou vzít celou Ukrajinu prakticky do 3 dnů a bude vymalováno a nikdo tam bude štěkat chvilku, ale pak se to všechno zase vrátí do starých kolejí. Ale my už za to platíme všichni obrovskou cenu, všichni zdražené věci, zdražené energie, nacházení nových trhů, změna úplná poměru ve světě. Ale to, co do nás dolehá, je i ta finanční stránka, strašně moc právě všeho toho, ale je to nepřímo, my si to neuvědomujeme. Ale to je důsledek toho, že naši politici spali prostě, nebo to nebrali vážně ta varování, a ona tady byla, ale bohužel prostě neukázali to Rusko zastavit. Dokonce jsme tu měli jednoho politika ještě do 8. března letošního roku, který navrhoval Ukrajině ten Krym prodá, že bude mít nějaké peníze. Pan Zeman jezdil jako jediný politik z Evropské unie na Rudé náměstí po invazi, po okupaci a anexi Krymu. Tam nepřijel žádný politik vrcholný z Evropské unie, pouze prezident Miloš Zeman na Rudé náměstí, kde projížděly tanky, které byly na Krymu. My jsme si tady nejenom v České republice byl jmenovaný Schröder a ostatní, prostě závodili jsme o to, kdo si udělá dříve fotku s Putinem. Já si pamatuju Zemana, nakonec mu to lidé rozmluvili a na tu kremelskou zeď, na toho, jak tam mají toho navoschovaného dole, na to mauzoleum nevystoupil, ale zůstal teda někde zeleninem stát vzadu, ale přijel do té Moskvy. Když byla olympiáda v Soči, lidé se líbali s Putinem. Všichni ho milovali, všichni ho zvali na všechny summity. A najednou zjistili, že ten lhář a podvodník, který nechává zabíjet lidi na Ukrajině, odhalil svou tvář. My jsme si svým způsobem vinni za to, co se stalo. Dám zcela konkrétní novinářský příklad. Já jsem v roce 2015 strávil 135 dnů v Donbase. Většinu z nich asi společně, akorát, že jsme bydleli kilometr od sebe, ale jezdili jsme jedním autem, nepustili někde stát a v helmách a tak dále. Nikdo tehdy by netušil, že
že k tomu Donbasu dojde. Ale co tím chci říct, je to, že 135 v roce 2015 a najednou si všichni v druhém pololetí toho roku zvykli na to, že ten Krym, že to je nějaké status quo, přestali tam novináři jezdit, přestalo se o Krymu mluvit, dokonce ten pán, kterého jsme měli náhrady, řekl, že prodají ti Ukrajinci, a svět zapomněl. Kníže, Švácný, kníže, minister zahraničí, tehdy varoval. Nemuseli být jejich příznivce, já povám, nechci, aby to tady znělo, že jsem příznivce Ukrajiny a odpůrce Moskvy a hájím Havla a někoho jiného. Vytáhnu prostě věci, které mi teď napadají v hlavě. Schwarzenberg tehdy říkal už ve 14. roce, že Krym je jenom začátek. Že tu třešničku na dortu si Putin nechává na později, aby uchvátil celou Ukrajinu. Nikdo mu nevěřil, dětkovi jednomu. Všichni si říkali prostě, že se mýlí ten minister Schwarzenberg. A dneska, když je 10 let, 9 let po událostech na Krymu, tak zjišťujeme, že on to odhadne správně. Že prostě ten režim jenom čeká na to, kdy si vezme ten zbytek Ukrajiny. Nedáváme? Já se přihlásím. Tak, posunu bych se dál v té diskusi. Zeptám se vás, už tady byla zmíněna taková ta ideologická pozice imperiálního Ruska, to bych mohl parafrázovat tím, expanduj tedy sem. Zeptám se, kdybyste měli zmínit nějaké další benefity, které Rusko hodlá získat tím, že obsadí část Ukrajiny, bude paralyzovat Ukrajinu a tak dále. Jsou nějaké další motivace Ruska, proč v tomto konfliktu ztratit i spoustu svých vojáků, že to není otázka, že rozničí Ukrajinu a bude jim se potom rekonstruovat a tak dále, ale i samo bude mít docela těžké oběti na své straně. Co je těmi dalšími, třeba nějakými postranními, vedlejšími motivacemi k tomu, aby v této činnosti jeho pokračovalo? Já nevím, jestli bych to nazýval benefitem. Já si myslím, že jsme na to odpověděli v té původní první otázce, a to je ta nekonečná touha o nekonečné území. Že Rusové odhadli, že Ukrajina je slabá, neodhadli to, že se západní svět za tu Ukrajinu až tak silně postaví, neodhadli to, že to bude... Že se Ukrajinci sami za sebe postaví. Že se teď to chci, že se... taky nebyla úplně jednoznačná. S tím nikdo nepočítá. Jo? Já nevím, jestli sleduje něco víc. Chtěl prostě zničit Ukrajinu. Já si vždycky říkám, víte, mě se lidi často ptají, jestli jsme to tušili, jestli jsme to předpokládali. Tak někdo něco předpokládal. Protože nikdo do hlavy Putinovi nevidí. Ale když si začal říkat, všímat to, co oni říkají, najednou uznali před tím únorem nezávislost ty Doněcký a Luhanský lidové republiky. Najednou Putin znovu zopakoval svou retoriku, kterou já považuji za vůbec nejhorší, a to je to, že Rusko bude bránit život a zdraví byť jediného Rusa, jak se nachází kdekoliv na světě. Tak jsem si říkal, pane Bože, ještě svého času jich bylo v Berlíně 250 tisíc. Já teď jsem přijel z Varu před 2 hodinami. To je ruské město dodnes. I během filmového festivalu. V České republice je 47 tisíc. To jsou. Ale představa, ta moje, že někomu někdo šlápne na kuří oko a někdo se bude inspirovat dopisem Tatrováku nebo někoho jim podobných a pozve na záchranu ruského bratra, mě děsí. Jo? To je situace, která je pro mě nepřijatelná. A v Rusku nikdy nemůžu odhadnout po Ukrajině, kam půjde dál. Ano, někteří naši politici, a je mi jedno, jestli jsou fialoví, hnědí, červení, růžoví, je mi to opravdu jedno. Ale když někteří hovoří o tom, že je tady ta obava, a přitom ji nikdo nekonkretizuje, tak bez konkretizace tu obavu cítím i já. Víte, já nemusím být fanouškem Ukrajiny. Já nepůjdu položit život za Ukrajinu, protože jsem Čech. Já myslím si, že k tomu nedojde, ale budu bránit tuto zem. Ale musím tu Ukrajinu bránit z vyššího principu mravního.
prostě někdo napadl souseda bezdůvodně a zabíjí ho. Je to asi, já vždycky říkám takové přirovnání, jako kdyby k vám do bytu 3+1 vtrhl vrah a zloděj, znásilnil by vám ženu, tchyni a tchána by zastřelil, děti by poslal na převýchovu na Sibiř a řekl by vám tak, a teď uzavřeme mírovou dohodu, já si z toho 3+1 nechám 2+1 a ty budeš do toho nejmenšího pokoje podepiš. V takové situaci já si představuju, že je Ukrajina. Ukrajina, která se rozvedla se svým někdejším partnerem, říkejme mu Kreml, rozvedla se a našla si jinýho parťáka. No, říkejme mu Západ. Že by někteří západní politici podporují, aby Ukrajina našli tedy část veřejnosti, aby Ukrajina podepsala mír, podepsala Rusku ty území a že tam bude klid. To je naprosto to jest, víte, pro mě, jako pro Čecha, pro člověka je scestné najít, tak si ta Ukrajina našla jiného partnera, západňáka, a ten její bejvalý partner přijde k té bejvalce, jak se tomu říká, vyzřejmě, rozbije jí hubu a řekne, tohle jsem ti ale nedovolil. Ty si nemůžeš najít jen tak nového partiáka, s kým chceš. A tamhle se chová ten Kreml, že přijde a ten Ukrajině rozbije hubu, její napackuje, tý svý bývalý partnerce, protože ona si našla jiného. A to, jenom tím si dát tu vstupku, tu moji interní, co mi běží hlavou, abych dal jasně najevo, já nemusím, já vím, že Ukrajina, jaká byla před válkou. Já vím, co je to za zemi, vím, co je to Rusko. Ale a priori nemůžu jako člověk z této části Evropy prostě schvalovat to, že někdo vám vtrhne do toho 3+1, zabije vám tchána, znásilní vám manželku a řeknu, tak a teď je čas. Někteří to říkají, říká Martin, uzavřít mír, protože musí skončit řinčení zbraní. Nelze uzavřít mír s vrahem, který bydlí v nědomě. Možná ještě k těm důvodům, na které jste se ptal, o kterých jsme ještě nemluvili, je ten, že Rusko vlastně Ukrajinu nepotřebuje ekonomicky, ono má dost vlastních zdrojů a neví, co s nimi a neumí je racionálně využívat, doposavat. Nevyrábí spousty věcí, ačkoliv by si je samo mohlo vyrobit, protože na to prostě nemá technologicky a ty technologie nakupovalo na západě, ačkoliv to mohli ti vědci, ten obrovský vědecký potenciál, který, o kterém Putin mluví, tak by mohl zapracovat, ale nikdy se tak nestalo. A ta Ukrajina pro ně není důležitá z hlediska toho, že tam je uhlí na Donbasu, uhlí mají dost, že tam je nějaký zemní plyn, toho mají taky dost, by měli kam prodat, že tam jsou nějaká naleziště jiných kovů a všeho možného. Ukrajina je potenciálně bohatá země, ale Rusům nejde o to uchvát. To je zvláštní válka v tom, že obvykle se bojuje o vodu, o nějaké nerostné bohatství, ale Rusko to vůbec nejde, protože v tom Donbasu za těch 9 let okupace udělalo vůbec nic, tam všechny fabriky stojí, nic nejede, protože na to nikdo nemá žádný zájem, aby to vlastně fungovalo nějak. To samé v Mariupolu postavili pár barevných domků a říkají, že to je rekonstrukce města, že jo. My vidíme na sociálních sítích těch lidí, kteří tam zůstali žít, jak to tam ve skutečnosti vypadá. Rusko nemá zájem na obnově Ukrajiny, ono ji nepotřebuje z ekonomických nebo nějakých takovýchto zjištěných důvodů finančních, ale aby si budovalo předpolí proti tomu, co ono považuje za nebezpečí, to znamená NATO. Rozšíření na to. Jenomže snaží se namluvit, že je v ohrožení. Ale nikdo nechtěl Rusko napadat, žádné takové plány neexistovaly a kdyby existovaly, byly to plány bláznivé, na to je kolektivní organizace, ve které mají samozřejmě Spojené státy velké slovo, ale kdyby někdo řekl, tak teď budeme útočit na Rusko, nějaká členská země připravila nějaký plán, tak by si řekli, no vy jste se zbláznili, protože byste útočili na Rusko, když tam máme tolik investic, kdy tam Škodovka Volkswagen vybudovala obrovské fabriky, Francouzi, Němci tam investovali obrovské trafy, proč bychom si to tam ničili? A tohle Putin neumí vysvětlit, proč vlastně, proč teda na to chystal ten útok na Rusko, když už tam ekonomicky dávno země na to byly a byly velmi úspěšné a ke všeobecné spokojenosti to všechno fungovalo. To je kvůli tomu, že Rusku, co jsme ještě neřekli, co je důležité, nejde o ty životy lidí, kteří tam umírají, vlastně to je úplně jedno, kolik lidí tam umře, to je strašně cynické, ale ono to tak prostě je, ono nebere ohled, jestli těch lidí bude 500 000 nebo 1 000 000 mrtvých nakonec, to je úplně jedno, ale
prvotní zájem Ruska už i carského vlastně byl vojenský. A ty ekonomické a lidské nějaké ostatní důvody byly úplně podružné, nebo na třetím, čtvrtém, pátém, desátém místě. A my jsme zapomněli na to, a Putin to osvěžil nám tu paměť, bohužel, že Rusko sleduje vždy na prvním místě vojenské, vojensko-strategické, geopolitické cíle. A to je to, co si musíme neustále teďka uvědomovat, že to Ukrajinou by se to samozřejmě nezastavilo. Možná na čas, ale začalo by to znovu a bylo by to ještě horší. Už teď je to dost na rozdíl. Dám se teďka na anexi Krymu podrobněji. Zeptám se vás, jak je možné to proběhlo v tak rychlém sledu, jak je možné, že vlastně se mohli účastnit těch jakoby obsazovacích operací vlastně ruští vojáci, nevím, uniformy, nevím, označení vlastně, že tam byli těch zlavých možících myslí. Jaký byl postoj krymských Tatarů a čím byl specifický postoj české menšiny, která tam už je nějaký pátek, když se počítí, kterou jsme přistěhovali v posledních 10 letech? No, česká menšina tam žije na severu, v těch vesnicích byli to zemědělci, my jsme u nich byli spolu, myslím, je na návštěvě, oni byli hodně promoskevští, ale česká menšiny vždycky se chovají v podstatě stejně, oni vždycky z důvodu své sebezáchovy táhnou s tím, kdo je zrovna u moci, tak je to třeba s českou, slovenskou menšinou v Chorvatsku, v jiných zemích, přesně oni jsou vždycky zvládnou, protože tam mají jakési garance. To bych jim nějak moc ani nevyčítal, ostatně teď asi jsou hrozně těžké situace, i ta česká menšina na Ukrajině, na okupovaných územích, která tam byla kolem Melitopolu a podobně, takže tam to je takto. A pokud jde o tu samotnou okupaci, proč vlastně nikdo nereagoval? No, protože jsme... Ona by možná dopadla podobně, i kdyby nebyla úplně sfalšovaná o trošku méně hlasů, ten Krym byl skutečně ruskojazyčný. Putinova propaganda tam působila dlouhodobě předtím, všichni se dívali na ruskou televizi, tady jsme ale u otázky, tady nakolik má média, nakolik nemají, třeba někteří teoretici médií říkají, abych o tom nepřeceňovali zase tolik, ale já vidím, že mají obrovský vliv v Rusku na tu část společnosti, která prostě nechápe, jak média fungují, nemá to mediální výchovu, není na to vůbec připravená, že už brutálně ta ruská propaganda zneužívá. A tam už tu budu připravovala dávno předtím na Krymu, proto tam nebyl prakticky žádný odpor ani ze strany těch lidí, kteří tam byli, protože neměl kdo by vlastně se tam na ten odpor postavil. Ptáte se, proč to proběhlo tak rychle? To je na snadě, protože tam 92% obyvatelstva bylo ruského původu. Tam žili lidé, jejich hroby, jejich předků, ruských předků jsou na Krymu. Je pravdou, že Krym byl pokryt společností ruskou. Stalinovi se to podařilo, vyhnal po válce krymské Tatary, zůstalo jich tam asi jenom 3,5%. Vyhnal ruské Tatary, poslal tam Rusy. Ruské důstojníky. Stejně tak to bylo po anexi Krymu, kdy tam poslal ruské soudce, ruské policajty, ruská média a tak dále, aby z toho udělal ještě více Rusko. To nikdo nespochybnil. Spochybňujeme to referendum, které proběhlo velmi rychle. Víte, já jsem tady řekl na začátku, že jedna z těch charakteristik toho ruského režimu je lež. Vy jste řekl o těch vojácích, oni měli uniformy. Ne, že ne. Oni ty uniformy měli, akorát, že je neměli označené. Titul té mé knihy je odpovědí jednoho ruského vojáka, který to už se mnou nevydržel, když jsem se ho ptal, aby mi prozradil, protože neměli žádný nášivky, nic. Zda je z Ruska, dokonce jsem mu nabízel, až nekouřím krabičku cigaret, aby to prástl. A on opravdu nakonec procedil mezi zuby tu onu větu, která je titulem té mé knihy, a odkud bych asi tak byl, když se ho ptám, seš z Ruska? A na tu sedmou otázku, když prostě nevydržel mi tak to odpovídá. Ten režim je postavený na lži. Krym byla
velmi dobře předem připravená operace. Putin znovu už po několikáté lhal. Tito lidé nejsou Rusové, my jsme tam nikoho neposlali, nemáme s tím nic společného. On dokonce přiznal to, že lhal. A o několik měsíců později, konkrétně v červnu, šesti vojáků předal vysoká vojenská vyznamenání, řády a medaile za to, s jakou ohleduplností získali Krym. Že se chovali jako ohleduplní lidé. Jo? Že prostě zmlátili akorát nás, novináře. Protože Rusy nemlátil pouze někoho, kdo si dal ukrajinskou košili vyšivanku, kdo měl na sobě nějaký žluto-modrý symbol, tak toho zmlátili. Ale Rusy nemlátili. A on to považoval za ohleduplnost. Že při tom osob, protože to nebyla anexe ruského pojetí, je to návrat Krymu do rodinného přístavu. Takhle to zletně komentoval tehdy Putin v tom černu, když 306 medailí a řádů rozdal. Byla to perfektně připravená operace, kterou doprovázela lež zatloukat. Teprve později přiznal, ano, tady v Krymu jsme se dohodli, že to takto proběhne. Protože není normální, že pár dnů po anexi, po takzvaném referendu, začnou platit rubly, že začne fungovat ruská síť operátorů, že začne fungovat všechno ruský, že v září už jdou do škol všichni podle osnov ruských základních škol, kdy se už ukrajinsky nemluví. To nevymyslí člověk po anexi. Ta operace byla vymyšlena, nakonec prostě ten sedmilhář to přiznal, byla vymyšlena do toho dobře. Asi dva roky dobře. Pánové, já bych si dal rád posunout, když jsme na sobotce na festivalu české jazyka a literatury, já bych se rád zabýval tím, že válka, dneska není válka primárně fyzická, destruující infrastrukturu, ničící lidské životy, ale to primárně válka informační. Zeptám se vás na nějaké malé příklady, s kterými jste se setkali při svých cestách pod Ukrajinou, případně v médiích, jakým způsobem vlastně ruská strana vytváří ten svůj narrativ události? Vytváří ho velmi jednoduše. A to působením státem kontrolovaných sdělovacích prostředků nakonec jiné v Rusku dneska nepůsobí. Šířením lží o Ukrajině. Lží o fašistickém státě, o vyvraždování Rusů, o tom, že přijede Londýn Oleg do ukrajinské vesnice a je o něm natočená slavná reportáž, že osvobodil echt zrovna tu vesnici jako jeho děda za velký vlastenecký, protože on jde v jeho krocích, v jeho stopách a osvobozuje rovněž od fašismu Ukrajinu. To je ten narrativ, který vychází. Je to pravda. Znatí sdělovací prostředky. Podívejte, chcete psát jinak? Tak když začnete mluvit a psát jinak, tak vás zavřou a odsoudí a dají vám klidně 8,5 roku. Chcete vysílat v televizi, jako byla televize TV Rain, televize DOŽ, tak vám všichni můžete. My jsme svobodná země, vám řekne Rusko. My jsme svobodná země. Ale vy nenajdete v celé zemi jediného operátora, který by ten váš signál ty televize zařadil do nabídky a vy jste ho měli takhle v kanálech. Takže vám zbývá jenom internet, který vám samozřejmě taky. To bylo než ještě přitávat, když rovnou. Chcete jako Moskvy, který mnozí považovali za jedno z posledních rádií, které ještě jakž tak fungovalo, no tak prostě skončí. Chcete vydávat noviny, prosím, vydávejte, pište jak chcete. Ovšem najděte tiskárnu, která vás vytiskne. Sežente někoho, kdo bude vás dělat reklamu, protože ty noviny z ničeho musí žít. Ten stát vám na to nedá, pouze vám dá slib. Pište si, jak chcete, tiskněte, jak chcete. Ale nenajdete nikoho, kdo to vytiskne. Podobná situace je v Bělorusku. To je to, co používá ten režim prosazování svého vlivu bez řinčení uvnitř doma. Jsou to státem kontrolovaná média. Ještě za mých dob, nebo když jsme sloužili s
Martinem v Moskvě, tak se říkalo, že na pravidelné porady chodí šéfredaktoři největších televizních stanic, rozhlasových a printu, tištěných médií. Na porady do Kremlu. Na porady do Kremlu. A tam se říká, možná to byla pravda, říkalo se to. Prostě tyhle ty televize stačí, když si pustíte někdy, kdo máte k tomu příležitost, kanál Rusko, Asia 24, tedy ČT 24, a tam oceníte, co je veřejnoprávní česká televize. Jsi udělal reklamu. Já bych k tomu dodal, možná když jsme právě na Šrákově Sobotce, tak českého jazyka, tak o tom významu vlastně, jaký hraje roli v tom právě v té ruské dezinformační kampani, která je promyšlená na rozdíl třeba od zpackaných vojenských operací a takového jakéhosi záhadného chování ruských vojáků někde na poli, tak ta dezinformační stránka je nesmírně dobře profesionálně dělaná, funguje, jak vidíme, i v naší společnosti, má ten dopad na tu nějakou cílovou skupinu, ovlivňuje veřejné mínění neustále, nedá se tomu zabránit tím, že něco zakážeme, v podstatě to se stane jenom atraktivnější potom ten obsah, ale je lepší, když to samozřejmě asi vidí co nejméně lidí, protože někdy jsou tam takové hrůzy, že to je něco až neuvěřitelného, ale je to o převracení významu. Mluvili jsme o těch mírotvůrcích, že Rusové si vojska agresivní v Abcházii, v Gruzii, v další částech Gruzie, v Podněstří, nazvali mírotvůrci a přitom to jsou vojska okupační nebo přímo agresorská, stejně tak jako si pojem osvobození vysvětlují tak, že můžou vtrhnout do jiné země jenom protože tam někdo mluví rusky a takzvaně ho osvobodit, aniž by ten, kdo mluví rusky, ho to nějak moc prosil. Nemusí to být Rus, jo. My to zužujeme ruský mluvící Rus, ztotožňujeme Rusy s rusky mluvícími lidmi a to vůbec není tak, totiž jo, ruština není majetkem Putina, mluví miliony lidí po světě, kteří nejsou Rusy, jsou to většinou jsou to Ukrajinci, totiž kteří mluví rusky a Bělorusové samozřejmě, ale těch jiných Ukrajinců je daleko víc, kteří mluví. Je to celý Kavkaz, který má jako ruštinu jako Litva, Franka, druhou vlastně svoji řeč, protože nemá jinou, jak by se to rozuměla, lidsky prostě mluví mezi sebou nebudou, to by bylo úplně absurd, a to by bylo v 20-30 letech, než ta mládež se k tomu vychová, ale je to věc toho, jak Rusko i tím jazykem, o kterém my tady mluvíme na Sobotce neustále, dokáže působit a jak je to nebezpečná věc, když s tím umí zacházet profesionálové, kterými oni bohužel tedy jsou a jak ten jazyk se může stát nositelem nesmírně nebezpečných myšlenek. Nezavrhujeme jsme němčinu, nezavrhujeme ani ruštinu kvůli tomu, že prostě se dá takto zneužít, to se dá každý jazyk. V podstatě je to úplně jedno, to je prostě jenom nástroj. Ale o to víc musíme zkoumat nejenom politologicky takové ty nebezpečné jedy, o kterých jsme mluvili tady od začátku, které nás měly trknout, nebo spíš politiky měly trknout, ale i tu lingvistickou stránku, tam se dá hodně věcí odhalit dopředu, jak vlastně co se bude dál dít, protože to je součást té hybridní války. A s tím souvisíme další otázka. Jak vlivná je současná ruská inteligence z hlediska veřejného mínění a jak jsou tam stratifikované názory na proputinovské a protiputinovské? Je nějaká šance, že to je skupina, která dokáže ovlivnit to mínění, nebo je to naprosto marginální skupina, která si žije svým vlastním životem a vlastně uměje ještě obchodovat pomocí dalšími způsoby, další diskriminaci? No tak ruská inteligence, ta, která je skutečně inteligencí, tak většinou už v Rusku dávno není. Někdo dřív nebo někdo později prostě z té země odjel a udělal dobře. A to, co tam zůstalo, tak nevím, jestli dokáže být třeba umělecky stejně kvalitní jako ti, kteří odjeli. Zatím to na mě tak nepůsobí. Mluvili jsme třeba o tom, proč se překládá tak málo ruské literatury z Ruska. No protože tam ti autoři nezůstali. To není proto, že bychom ji zakazovali. Že bychom nechtěli, aby vůbec se ruská literatura překládala současná. Ale protože ti autoři tam nejsou nic, oni jsou rozprchlí po celém světě, protože oni to jako první cítí, ti, kteří jsou skutečně, které můžeme považovat za ruskou inteligenci a která musí mít nějakou naději, že to ta jejich rodná země nějak
nějakým způsobem ustojí, když to teď nevypadá. Vaši moje otázka směřuje k nějakému kontextovému rámci těch současných bojů na Ukrajině. Zeptám se, je nějaká možnost porovnat tento konflikt, který taky částečně má etnické podhoubí, s balkánskými válkami v 90. letech? No, porovnat se to dá v podstatě těžko, jenom nějaký obecný rysek, ale to je úplně jiný druh konfliktu, je to vlastně válka imperiální. Tam taky třeba ze strany Srbska takové náznaky byly, ale především to byla válka opravdu etnická, oni se hodně nenáviděli už historicky ty balkánské národy a byly trošku pochroumané tím inženýrstvím socialistickým titovým, kdy se uměle stanovovaly hranice republik, vnitřní hranice, které byly potom uznány jako mezinárodní, což byla asi jedna z těch, která se udělala, protože ty menšiny zůstaly vlastně na cizích územích, vůči nim nepřátelských územích, ať už je o Chorvatskou, v Srbsku, Srbskou, Kornatskou, Moslimskou, Bošňackou v Bosně, která se ocitla na území jiné entity a podobně. Takže já myslím, že tohle zrovna se nedá moc porovnávat, ale byl tam jeden případ, který Rusko využilo, a to je Kosovo. Uznání Kosova Rusko si vyložilo velmi jednoznačně jako schvalování svých vlastních územních záborů, a což jsme byli svědky, což se skutečně potom stalo třeba už té zmiňované Jižní Osetii, přiznání těch republik Donbasu a podobně, protože jsi zkrátka řekl, podívejte se, když my si můžete uznat Kosovo, tak my si tady můžeme uznat tohle náš písem a tady my si budeme uznávat, co chceme. To je bohužel jeden z těch negativních důsledků té jugoslávské války, zejména tedy té její kosovské části. Ne, no, snad jedno, je to zcela jiný konflikt a použil bych slova, která mnohokrát zazněla z Kremlu nebo z ruských médií, a to jsou slova, která na Balkáně nikdy slyšet nebyla. A ta slova jsou z Kremlu, vždyť my jsme vaši bratři. Oni, ten konflikt je jí právě v tom, že Rusko napadlo, jak říká, své bratry, což v žádném balkánském konfliktu nezaznělo, že někdo útočí na bratry. Tam ta animozita byla od věka, nebo řekněme prostě dlouhodobá. Nenávist mezi Ukrajinci a Rusy možná byla v nějaký hospodě patrná, když se mluvilo o Kosově, když Rusové, ale oni to mají ve zvyku i vůči jiným národům, zesměšňují, ponižují každý jiný národ. Není větší tupec a hlupák než Moldava. Není větší brb, úplně nula, než je Tadžik z Tadžikistánu. Tadžik je dneska hanlivé pojmenování jakýkoliv podřadný profesor. Nebo Uzbek. Nebo Uzbek. Tady dělá, že se vypadá jako Uzbek. Vypadá jako Uzbek. Seš Tadžik. Seš Chochol. Když šlo ty Ukrajince. Ale to nebyla nenávist mezi národy. Bylo to spíš takové to ponižování. Proto vidím velký rozdíl mezi balkánským konfliktem a konfliktem do něho, že zapojeno Rusko. Já bych se zeptal, v jaké míry jsou postoje ruskojazyčného obyvatelstva právě v té Luhanské a Donecké republice lidové, do jaké míry jsou homogenní, do jaké míry se jedná o něco podobného na Krymu, jak jste říkal, že v podstatě tam by to dopadlo referendum, kdyby bylo velmi potřeba, by dopadlo úplně stejně. Asi by to referendum opravdu dopadlo stejně, tak vezměme si ten výsledek období poválečného Sovětského svazu a stěhování národů se nepromítl jen tím, že 25% obyvatel Kazachstánu jsou Rusové, že 40% je v Lotyšsku, že Litevce, kterých je 3,5 milionu, tak 1,5 milionu vystěhovali z jejich vlastní země. Podobně tomu bylo i na té Ukrajině. Teď vemte si, že jejich prezident, bývalý Janukovič, který je z města Jenakijevo,
nastoupil do svého úřadu a neuměl ukrajinsky. Jo, byl prostě z toho... Ani to nepotřeboval, tam se mluvil jenom rusky. Jenom rusky. Premiér byl rusky. Všichni na Ukrajině mluvili rusky. Asi ano, kdyby tam to referendum bylo, výsledkem bylo to, že ten region opravdu obsadili Rusové na rozdíl od západní Ukrajiny, tak by tam asi Rusové vyhráli, ale zapomněli na jednu podstatnou věc, a to je to, že byli na území Ukrajiny. Víte, když tady ještě Martin říkal, že u nás některé, kam jdeš? Některé... Kam asi? Že někteří tady často volají po tom, že si to vzali oprávněně, protože tam žili Rusové. Víte, nejsem až zas tak starý, jo? Ale proč se všichni tedy, Kriste pane, bíjí v prsa a osuzují Němce za to, že urvali Sudety, protože tam žili Němci většinově, tak to jim vadí, mluvím o Češích některý, a odsuzují to. A když někdo něco podobného, Nemlich to samý, udělá na Ukrajině, protože tam zrovna žijí většinově Rusové a to jim patří, tak tam to spravují. Víte, to jsou pro mě věci, tohle jsou pro mě nepochopitelné. Ale přijde. To je tam rozumím, je přítomný momentálně, když zrychlíme naši diskusi. A to je otázka, budou už vaše otázky nachystané, poprosím. Moje poslední otázka. Jaká je vaše dobrá rada, která by měla směřovat k tomu, jak konflikt nějak ten gordický úzel rozetnout a nějakým způsobem řešit? A co třeba dělá Evropa a Spojené státy špatně, případně co mám dělat lépe, aby se podařilo tu válku nějakým způsobem minimálně na čas pozastavit a případně vést nějakým zdárným řešením. Takže každá otázka je na samostatnou opravdu víkendovou konferenci. Zase se pokusím velmi stručně. Rada. Já nejsem člověk, který jim má radit, jo, ale myslím si, že ta rada je velmi jednoduchá. Když jsem dal to přirovnání k tomu bytu 3+1, tak prostě tomu násilníkovi, zloději a vrahovi říct, všichni, kteří v tom domě žijí, sem nepatříš, běž domů, běž k sobě. Já si myslím, že řešení na celý konflikt není mírové jednání, diplomatické jednání, další zničení zbraní. Já si myslím, že prostě když ten zloděj, násilník a vrah se vrátí na své území, tak potom můžu ten konflikt ukončit. Víte, já nemusím opravdu milovat Ukrajinu. Já vím, jak to, co ta země dělala předtím. Nechtěl bych tam žít. Nechtěl bych žít na Ukrajině před válkou. Ale žiješ tam prozatím, že jako novinář. Ale myslím, jako, že bych tam nechtěl žít a podnikat třeba, jo? Protože se stále myslím, že to prostředí není úplně férově nastavené. Takhle bych to řekl. Ale musím ho bránit, znovu se vlastně to musím ho a priori bránit. Proto řešením je to pro mě, aby se mezinárodní společenství dohodlo na tom, že udělá všechno pro to, aby ten násilník, ten dům s tím bytem 3+1 opustil a šel do své zemljanky někam na své vlastní území a tam zpětoval svědomí. Jiné řešení, než to, že se stáhne ten vrah, prostě nevidím. Stáhne se tak, že mu budeme pomáhat, chtě nechtě. Já prostě cítím, samozřejmě vidím a cítím, že ta podpora tomu ukrajinskému režimu nebo Ukrajině slábne, na což spoléhá Putin, že nás to přestane bavit, posílat tam peníze, vybírat peníze na tanky, organizovat tady pro uprchlíky bydlení, přičemž máme svých starostí takhle po všech kotrmelcích ve vládách, které tady jsou a byly. Ale myslím si, že je posláním slušného člověka a slušné společnosti, která si zvykne na jakýsi blahobyt, prostě tomu chudákovi pomoct. Pomoct tomu člověku, kterému zastřelili rodiče a znásilnili manželku. Prostě takhle to cítí, že si myslím, že když ten Západ přinutí možná bohužel zbraněmi, ty Rusy se stáhnout k sobě
do zemlianky domů, tak si myslím, že prostě je potřeba pro to učení maximum. Já se možná mýlím, rozumíte? I já můžu mít vnitřní pochybnosti, jestli je to správná cesta. Ale jinou cestu, než vyhnat pacholka z mého domu, prostě nevidím. No a když chtějí být s námi, tak je to lepší. Ukrajinci myslím, tak je to pořád lepší, než když by byli proti nám, protože je to velký národ. Teď jsme zjistili, že jsme si i dost podobní, protože jak tady je spousta Ukrajinců a Ukrajinek teda hlavně, tak asi mnozí z nich tady budou jezdit, když tady nezůstanou, tak tady mají nějaký svůj jiný kořen, už asi zapustili. A teď vidíme, že jsou v tom špatném i v tom dobrém hodně podobní a že to nemusí být pro nás nějakou nevýhodou, vlastně dlouhodobě možná naopak. Mně už teď chybí stavební dělníci a nemám kdo spravit střechu a česká firma to nechce dělat. Přijela česká firma a řekla, ale to jste nezaplatila, jo. A ostatní firmy nemají prostě pracovní kapitál k tomu. Takže stejně s nimi budeme žít tak či onak a je lepší tedy, když budeme politicky a v obraně v jednom společenství, než kdyby byli zůstali v nějaké šedé zóně, takzvané nárazníkové mezi Západem a Východem, která vždycky je zdrojem napětí, jsou klidnější období, ale obvykle to nevede teda ten nárazník, protože někdo asi bude útočit, jo? Tak je lepší ten nárazník posunout co nejblíž k Uralu pro nás. To je asi takový zásadní důvod. Prosím, dámy a pánové, do večeře daleko, prostor pro vaše dotazy. Z jakého důvodu se nebojí Čečenci, když Kadyrov je má tak zmatý, když teď je válka na Ukrajině, tak by pro Čečence byla možnost se jaksi proti Rusku ozvat? Oni tam bojují. Tam jsou čečenské oddíly, které bojují na straně Ukrajiny. Vy se ptáte, proč Čečenci nebojují u sebe doma? U sebe doma. No tak, protože tam mají dost těžkou situaci. Někteří by chtěli bojovat, většinou jsou všichni v zahraničí. Právě bojují na Ukrajině, bojovali byli v Gruzii, různě po těchto bojištích. A doma nemají takovou asi podporu ta čečenská nezávislost, jakou by chtěli mít, kterou by potřebovali k tomu, aby tam mohli něco vést. Navíc ten Kadyrov je prostě člověk, který tu zemi uplácí vlastně toho, kdo mlčí anebo podporuje, tak dokáže velmi dobře platit, protože vysává doslova federální ruský rozpočet, který utrpí veškerá loterie a všechno možné nezákonné věci vlastně stát ve státě jenom za tu lojalitu. A tam není moc velkého prostoru pro nějaký teď ozbrojený odpor. Děkuji, další dotaz, prosím. Myslím si, že paní Šudako-Franková zemře. Já jsem se chtěla zeptat, odkdy se smí říkat válka. Protože u nás nebo tam? No tam. Už se smí říkat válka, že jo? No, když to říká Putin, od toho momentu se to může říkat. No říká Putin, já ho sleduju velmi, velmi to pečlivě. Protože to bylo zakázané slovo. Já si myslím, že je to zakázané slovo do dne zamkujete. Ačkoliv z kterého už několikrát zaznělo slovo válka, tak si myslím, že média toto stále používat nesmějí. A jak to říkáš speciální? Speciální vojenská operace. A dokonce řada i mých, a možná i Martinových známých, prostě musela stanout před soudem. Jenom proto, že řekl slovo válka. To je zase o těch významech. Zvláštní vojenská operace, když je to velmi brutální, sprostá válka, tak oni si to nazvou zvláštní vojenskou operací. Jo. Jak matou prostě i takto. Když jste se ptali, jestli tam nebo tady jsme měli taky s tím problém. Máme radního v Českém rozhlase, toho špatného herce, který napsal rozčílený dopis, že proč dráždíme medvěda, když nechce říkat válka. Ale protože on tvrdil, že tam žádná válka není, jestli mluvíme o tom též člověkovi. O Jandákovi. Ano, on položil otázku, proč zpravodaj z Ukrajiny informuje o válce, když tam žádná není. To je pak těžké. No,
To víte, herci a herečky, no. Ale to Hanka ví. To je pan učitel Čeliš? Já. To není předčasný, ale vidím. Naznačili jste to teďka tou vlnou z trošku jiný, úplně jiný roviny. Osobní, když jste tam prožili lecos, jestli jste se někdy ocitli v nějakých ošemetných, životně ošemetných situacích, nůž na krku, pistoli u spánku nebo něco podobného. Ten život tam sice musí být takovýhle profesí jako svým způsobem dobrodružný až úžasný a do jisté míry asi i jednotvárnej, tak mě by zajímala tahle ta stránka. Víte, já bych to řekl takto, že samozřejmě záleží na pocitech každého z nás. Někoho ten zub více bolí, někoho méně. Někdo se opije a ráno má větší procedinu a jiný míč. Takže i to vnímání těch, jak bych říkal, dobrodružných situací pro vás můžou být dobrodružství, pro nás se záhy stávají jaksi každodenním chlebem. Já když jsem nastoupil v roce 2012 do Moskvy a objevil jsem ve skříni neprůstřelnou vestu lékárničku, s kterou si tady mám propíchnout tý jamku, aby mohl dejchat, a helmu, tak jsem se smál, že to bude akorát tak vhodný do metra, že každodenní jízda moskevským metrem mi připomínala boj o přežití. Jo, ale potom jsem teprve pochopil, že to potřebuji. Co je pro vás strach? To, že stojíte kousek od Kramatorsku a vedle vás je 40 metrů novinář z jiného země, nebo se ozvedá na patné k zemi a vy si řeknete, pane Bože, co je pro vás strach? Mluvím o vlastních nějakých zážitcích, že vás banda přivopilej, sami sebe nazývají donští kozáci, přivopilejch mladíků od 16 až po 70letý dědy ohrožuje nožem na krymské hranici a vy nevíte, jestli to do vás píchne. Co je pro vás dobrodružství? To, že vás pod hlavními samopalů naženou v Doněcku, do Márnice, a protože vědí, že jste z NATO, tak se vás dotýkají tou hlavní, což není příjemné, a ukážou vám roztrhaná těla 30 vojáků z té Doněcké lidové republiky, bez hlav a bez rukou a bez nohou, roztrhaný a na jedné hromadě, a zbytek se válí na nerezových stolech, no nebudu už dál pokračovat, a řvou na vás, abyste se na to dívali a naženou vás půl metru od toho a řekl, to jste udělali vy z NATO. Rozumíte, potom, to je o tom prahu toho vašeho vnímání. Dobrodružství to není, ale pokud se ptáte, jestli člověk zažil někdy strach, tak vám můžu říct, že jsem byl s prominutím připoslaný každý den. Protože vy to nevíte, jestli někde něco bouchne. Jdete po Doněcku a najednou se ozve siréna, vy utíkáte někam do krytu, což Martin zná z jiných měst, a vyjdete po 3/4 hodině ven a v místě, kde by vás to zasáhlo, ten hluk sirény, je jáma, díra v zemi a tam leží dva mrtví. Tak si řeknete, teď jsem tudy šel před tou 3/4 hodinou přesně. Je to strach, je to situace, kdy prostě, aspoň já nejsem žádnej hrdina, jsem se prostě bál. A navíc se bojíte o lidi, kteří jsou s vámi. Mám kameramana, mám produkčního, jsme tři, někdy vezu 4. ještě další host, nebo host v Luzovka, který s námi jezdí, nebo s námi jezdil Martin, nebo já s ním. Jedete v autě a kličkujete po minovém poli a ten řidič vám řekne, tudy má fakt nepojedu. Říkám, tak to zkus, Seriožo. On říká, nepojedu tady, protože předevštírem tady vybuchlo auto. To není touha po dobrodružství. Bohužel takhle brutální ten konflikt je. Myslím si, že to, co já jsem zažíval v Doněcku za
v těch letech 14, 15, 16 a při Krymu, že to bylo nic proti tomu, co se děje dneska na Ukrajině. Jak se tomu strachu brání? No, zvyknete si na to. Buď tam nejedete, anebo si na to zvyknete. Já si pamatuju, že jsem jednou dostal, nemůžu říct vyfasoval, já jsem si ji sám vybral, kameramana ženu, která nemůže. Kameramanku, jako ženu. Tak jsem samozřejmě jel hám, že tam jedeme na okraj někam jenom, ale dostali jsme se opravdu těch prvních zákupů. A ona mi tedy jsem musel, že já jsem byla přeji poslaná až po uši. Ale po týdnu se zvykla. Je to prostě otázka zvyku a otázka toho, že začnete vnímat prostě ty mrtvé oběti jinak, než prostě jste je vnímali třeba v nějakých filmech. Nevím, je to, víte, velmi interní záležitost. Já děkuju. Asi se posunu na pravé křídlo, pane Klodo. Já vás děkuju za vaši práci, protože často z těch reportáží jste vidět prostě, co se tam děje. A já bych se chtěl zeptat, jak koukáte na tu ruskou propagandu, protože mně přijde, že některé ročníky, jakoby starší ročníky, promiňte, jste tady možná starší, že právě jsou jaký náchylnější k ruské propagandě a že mně přijde, že to je navázání na, tu propagandu, která tady byla před rokem 89. Protože já jsem takový ročník, že jsem zažil malinko to starý, co tady probíhalo ve školách a tak. A samozřejmě teď jsem schopný jakoby líp rozklíčovat tu ruskou propagandu. Tak jestli si myslíte, že prostě ty, že mladší ročníky na to nejsou tak náchylní a že to nějaké navázání prostě ty ruské propagandy, co tady bylo předtím. Asi to souvisí s tou mediální výchovou, s tím, že ty naše ročníky jsou daleko obratnější než ty starší, v tom si v tom telefonu najíme jenom hru nebo nějaké porno, ale nějaké jiné zdroje. A ve škole já myslím, že na tom docela hodně i pracují učitelky, pokud jim teda zrovna nevybráme nějaké bláboly jako ta paní, kterou vám bohužel nějak kriminalizovali kvůli tomu. A tak většinou asi ty učitelé k tomu i vedou sami. Takže já to vidím, že ta generace opravdu jiná. Nevím, jestli je dobře, že nemá tu zkušenost, nebo že má jinou zkušenost, ale vidím, že je v tom zdatnější a že umí pracovat s těma informacemi daleko líp, než ta starší, která třeba se dívá na tu televizi, když potom je závislá jenom na jednom televizním kanálu třeba, který se dívá od rána do večera, tak z toho blbnou potom, no. A neumí to přepínat a neumí si to porovnat s něčím jiným a prostě ta televize jako velké médium, jakákoliv, myslím, česká. Už vůbec neostravská. Ale spousta lidí televizi nemá, ale jsou to ti mladší. Já neznám jediného starého člověka nebo staršího člověka, který by řekl, Jarmo, nikdy jsem neměl televizi a nebudu se na ní dívat. Ještě napravo můžu to Adam, co vás myslím? Jo. Otázka, já pomám se, byla by taky samozřejmě na samostatnou konferenci, ale třeba stručně. Jak vy jste, pane Karasi, říkal o tom, že jediné řešení je, když se Rusko vrátí zpátky do té země, jak je s tím, že já naprosto souhlasím a pevně v to věřím a dovedu si to představit. Ale co si představit moc nedovedu, je, co se stane potom dál v té zemljance. Jaká bude a může být vlastně budoucnost Ruska po já tom, si myslím, co se stane dál? Že to nedokáže. Já nedokážu na to odpovědět a nedokážu ukázat na člověka, o něm si myslím, že by to dokázal odpovědět. Já myslím, že by kdo to už dokázal, je to Olga Romanovová, šéfová takové exilové organizace Rus sedící. Těch lidech zabývá se lidmi, kteří jsou ve vězení z politických důvodů hlavně, tak ona říkala, když se jich na něco takového ptali, tak říká, nebojte se toho Ruska, které bude, bojte se toho Ruska, které je teď, toho se bojte víc. Já nevím, rozumíte, co bude a musím vám říct, ne že samozřejmě není to šumafuk, ale a
ať si tam udělají pořádek oni sami a nikoho prostě nenapadají, jo. Já nevím, co bude. Myslím si, že po situaci, myslím, že to je týden s tím Prigožinem, kdy bylo to divadlo, že prostě ta neodhadnutelnost, nevyzpytatelnost, nepředvídatelnost toho režimu dosáhla tak tragikomické úrovně, že zvláště po této události je těžké předpovídat, co se může stát. Děkuji, Jakube, prosím. Dobrý den, mám takové dva kratší dotazy. Chci se zeptat, jak vnímáte vlastně fungování západních sankcí vůči Rusku? Ty informace jsou protichůdné, říká se, že vlastně už se našel i způsob, jakým se daří Rusko obcházet a ty sankce, to je jedna věc. Druhá věc, já jsem teď strávil poměrně dost času v Bělehradě s ruskou emigrací, což bylo poměrně dost zajímavý pro mě osobně. A vlastně Srbsko jako jediný sankce nezavedlo Rusku dotek, tam ty důvody jsou samozřejmě různý. Nicméně je to jediná země, kam se dá vlastně v tuto chvíli odejít z Ruska nějakým jako legálním způsobem. Do Gruzie můžu. Armenie, Gruzie. Jo, a myslel jsem jako vlastně tu západní, v téhle perspektivě západní Evropu, jestli to vlastně není špatně, že opozici potenciální, samozřejmě to nelze úplně rozlišit, kdo je opozice, kdo je třeba špion, ale jestli to není špatně, že tahle ta možnost je opozici ruské aktuálně upřená, zejména v té západní Evropě. Tak to je jeden dotaz. A druhý dotaz, co myslíte vlastně o těch tendencích na politické scéně, kdy v Evropě, kdy vlastně vidíme, že různé antisystémové strany získávají čím dál větší voličskou podporu. Teď konkrétně nás čekají volby na Slovensku, kde ta predikce je taková, že by vlastně to mohlo se naklonit na tu proputinovskou stranu. Ty tendence by mohly být i v dalších zemích, tak jestli myslíte, že to nějakým způsobem může zásadně ovlivnit ten postup nebo přístup západu, potažmo na to, k tomu konfliktu. Děkuji. Já nejdříve těm sankcím. Musíme se to opět stručně, to nám stíháme. Já jsem byl odpůrcem sankcí od prvopočátku a ne kvůli tomu, že je nepovažují za vhodný prostředek. Naopak, já jsem byl odpůrcem toho, jak ty sankce jsou měkké, jak jsou nevystačující. Já si pamatuju po anexi Krymu, když přišly první sankce, a já jsem to už tehdy komentoval slovy, že to odnesla levá matička do zadního pravého kola nějakého nákladního auta a tím to skončilo. Rusové se svými pruhovanými tašky nadále létali do Vídně, Prahy a Varšavy na nákupy a kotvili v západních přístavech a posílali děti do škol a kupovali jeden hotel ve Varech za druhý. To byly sankce, kteří obcházeli všichni, jak mohli. Proto jsem byl kritikem, že byly nevystačující. Já si dokonce myslím, že ty sankce nevystačující jsou dnes, že všech 12 nebo dneska už 13 balíčků, které představila Evropská komise, vede akorát k tomu, že si z toho Rusku dělají víceméně legraci. Ano, jejich letadla mají problémy, protože do těch Boeingů a Airbusů nejsou náhradní díly. Ano, nevyrábějí se tam západní auta, takže přesedlávají na Toliaty nebo jak na ty jejich hlady, zvýšil se na 90% proti loňskému roku. Prodej, včera byla zveřejněna data. Jo, mají problémy, ale když půjdete po dnešní Moskvě po ulicích, tak prostě vy osobně ty sankce necítíte. Já jsem stále přesvědčen o tom, že pokud mají ty sankce být úspěšné, tak je musí cítit běžný Rus. To, že nějaký oligarcha cítí, ale předtím ještě přijel peníze někam jinam, není podstatné. Dokud je necítí běžný růst,
tak ten běžný růst, v tom já vidím velký problém, ten režim nadále podporuje. To je z mé strany k sankcím, potom to ty se vyjádří. No, oni říkají vlastně jako obyvatelé těch bohatých měst, jako je Moskva, tak to opravdu moc necítí. Pro ně propad zdražení o 20% není žádnou smrtelnou ranou a dokud to opravdu nebude cítit ten průměrný občan ruský, tak nebudou mít sankce žádný. Ale zase nějaké sankce musí být, nemůže to být úplně volně a tak nějak bezstresně, protože oni jsou velmi velkou přítěží pro ruské hospodářství, ačkoliv Rusové tvrdí, že ne, tak je to pravda, musí hledat jiné bytiště, ale ty mají zase ty nacházejí, cože hlavně třeba hodně zemí arabského světa, Putin se snaží, tam je situace velmi konsolidovaná, tam spousta zemí se staví z toho svého protiamerického důvodu přirozeně na stranu Ruska, stejně jako některé latinskoamerické země. Rusko není v izolaci, to zase si musíme vidět naprosto realisticky. Je z pohledu Evropy, západní Evropy je v izolaci, ale ne z pohledu světa, takže to Putin samozřejmě toho všeho využívá. Ty sankce nemůžou být 100% nikdy účinné, ale my můžeme prostě zamezit přístupu k nám. Nic jiného prostě my asi dělat nemůžeme úplně všem zakázat, všechno s Ruskem. Oni nás neposlouchají, někteří. Ale nemůžeme, a tam byl ještě jeden takový zajímavý bod na to, jak vlastně rozeznat ty takzvaně dobré Rusy od těch špatných. Mluvíme spíš o ruských občanech než o Rusech, protože ne všichni jsou Rusové etnicky, mnozí vůbec nejsou. Ale nemůžeme prostě udělat jeden obrovský filtrační tábor a tam je nahnat a pak jest tam a vytahovat ty vodné a ty ostatní tam nějakým zase poslat zpátky, to asi úplně nejde, ale jak potom zdůvodňoval prezident Pavel to, co řekl o těch potom větších dohledu a monitoringu Rusů, tak to už se dá vlastně, to už se dá, aby byli pod větším, daleko větším dohledem všichni, i ti dobří, i ti špatní, takzvaně tady ti musím ruské občany zase. A ta druhá otázka, Kubová, co chtěl dělat, je možnosti proti putinovských stran okolních zemí. To víte, jak velké nebezpečí, nebo to, co ano, Já to nepovažuji za ani velké nebezpečí, ale současně ani za marginální. Každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Pokud slovenská společnost rozhodne o tom, že se do čela země vrátí politik a jeho kompáni, kteří nechali postřílet novináře, kteří zavedli systém, který tam byl, je to jejich věc. Faktem ale je, že stejně si ta Unie s tím neví rady. Podívejte se na postoj Maďarska. Maďarsko si prakticky v otázce Ruska dělá, co chce. A není to jenom retorika. Dělá si, co chce, včetně možnosti a nemožnosti transportu přes její území, posílání zbraní a tak dále. Unii to je stejně jedno. Když se přidá Slovensko, Unii to bude stejně jedno. V tom je nedokonalost té od Evropské unie. Nebo naopak? Já si myslím spíše, že nedokonalost. Takže jí to nezničí, takhle se to myslím. Tak ano, to jí nezničí, ale mám obavy z toho, že o to Putinovi jde země, které mu pomůžou v kritice toho, co dělají jeho členští kolegové někde. To, že to bude rozkládat tímto způsobem, tak z toho on těží. Já jsem přesvědčený o tom, že otázka jakési infiltrace na Slovensku je silná, že tam musí být stejně jako v Maďarsku. Ty tendence jsou v každé zemi. Podívejte se na poslední výzkumy, které byly v Sasku, v Drážďané. V těch zemích považují dneska třetina občanů Němců, nevím, jestli jste to někde četli, považují Hitlera za dokonalého vůdce. Za dokonalého vůdce a přiklánějí se, stejně jako AFD, jakémusi jinému řešení rusko-ukrajinské otázky. Pochopitelně v těchto zemích s každým dnem, a o to Putinovi jsem přesvědčen, jde o to prodlužování toho konfliktu, každý prodlužování prostě bude podpora té Ukrajiny slábnout. A pokud se k tomu přidají oficiální místa, jako bude Budapešť nebo Bratislava,
tak z toho pochopitelně Unii to nerozloží, ale bude Putin mít body, protože bude říkat, a v tom ta propaganda, ta ruská to umí, podívejte se, vždyť my máme přátelé v té Unii. Oni chtějí sami mluvit. Všechno svoji Rusové dneska na Ameriku. Že Amerika je tím viníkem. Jinak by ta Evropa, podívejte se, na Maďarsko, on jsem skloním přece s námi chtějí mluvit. Děkuji, další dotaz, prosím. Kdybych býval šel v Mostě po ulici a potkal 10, jak říkáte, běžných Rusů a zkoušel se jich zeptat opatrně samozřejmě na, na Katy. Na? Na Katy. Katyně. Katyně. Polskou Katyně. Budou o nich, o té věc, o té události třeba alespoň dva vůbec vědět? Počítám, já si myslím, že jeden bude vědět a bude to vysokoškolský vzdělaný historik. Myslím si, že více lidí nebude o Katyni vědět, stejně jako o roce, ta příbuznost je náhodná, pozor, jako o roce 68 u nás. Tohle běžný Rus nevnímá, že byl nějaký rok 68, natož Katyni. Říkal jsem, pakt Ribbentrop-Molotov je přátelský a znovu něčemu chtěli zabránit. My jsme neobsadili s Německem Polsko. My jsme si vzali to, co nám patří, to bylo naše. Jo, ale tam bude ten opačný výklad, no. Ten převrácený ze Cerlově, to bylo dobře, že jsme ty Poláky zabordovali, to byly naši nepřátelé. Ale garantuji vám, jsem o tom přesvědčen, že z 10 lidí bude o tom vědět, si myslím, jenom jeden. Děkuji, ještě nějaký dotaz, prosím. Já chci říct něco hezkýho. Já jsem byla, je to pár let zpátky, byla konference Cvětájovská tam v té Jelabuze. A přestupovali jsme v Moskvě, takže jsme tam dva dní bydleli v tom českém domě, co už asi není. A já jsem si našla na ulici, ježiš, no nevím, kousek takhle za českým domem jsem našla dům, kde zastřelili Politkovskou. Dokonce je tam deska. Na lesní. Na lesní. Je to asi 200 metrů. No mě to fascinovalo, že je tam deska. Jak je možný, oni zastřelili novinářku takovouhle Putinovi k narozeninám a ještě o tom udělají desku. A šli jsme s Galiou, teda s mojí paní profesorkou ruštiny, jsme šli koupit jí růže, protože byl skoro a to bylo akorát její výročí. A kdy má Putin narozeniny? 6. října. Jo, tak to ne, tak to... No, a šli jsme koupit růže a Galia se s každým tam musí porepetit, takže mu vykládala, že jdem Politkovský dát desce růže a dědek se za náma rozběh a říkal, přinesl nám ještě dvě, že ještě za něj. No, já nevím, jestli tam ještě dneska to dneska vůbec ne. A teď naopak ty poslední adresy pro to jsou ty tabulky, které se věšují na domy, když lidi už se vytáhli, zavřeli, zabili Rusy, většinou, nejenom, ale většinou Rusy, ruské občany nebo sovětské občany, tak teďka strhávají i ty tabulky, které si jedno z nich možná i zaplatil, vlastně, které jsme chodili po Moskvě rozmístěvali. To byla taková dobrá doba, takže to byla možná nějaká naděje, protože nechtějí nikdo paměť, že ty lidi zahynuli v Kulagu. Oni to sundávají, vandalsky to ničejí prostě, aby... A myslíš si, že když strhnou tabulku, že ten fakt zmizí sám o sobě? Já znám dětka z trhu, který zná Politkovskou. Zeptám se nějaký poslední dotaz, prosím. Já bych chtěla taky nějak aspoň trošku nějaký optimismus. Já jsem tak jako sledovala historii Ukrajiny v té poslední době, tak vždycky volební výsledky tak rozdělovaly tu východní a západní Ukrajinu. Jestli by se dalo říct, že se ten ukrajinský národ v důsledku té hrozné války zjednotil. Já znám lidi z Charkova, kteří mluví rusky, přirozeně to je jazyk, a my odmítají tu ruštinu použít. To tam je to větší pocit té sounáležitosti, probudila se část té šedé zóny, které bylo v podstatě jedno, jestli je v Rusku nebo na Ukrajině, kteří spíš chtěli být v Rusku na východě, víc, že jich bylo, protože viděli, že mají vyšší důchody a podobně. Ale tady ta válka dala dohromady, nebo ta
agrese, když dala dohromady tu Ukrajinu, tak řekl bych 80% i ti lidi, kteří nebyli úplně ukrajinští vlastenci nebo k tomu měli takový rezervovaný vztah, tak teď opravdu moje kamarádka přestala mluvit rusky, ačkoliv celý život mluvila rusky už v roce 14, tak od té doby neprobovala slovo rusky a teď čím dál tím víc. Ty lidi, kteří odmítají prostě takhle mluvit, protože je to jazyk okupanta. A to je už je taková známka, že ta společnost se hodně ukrajinizovala v tom pozitivním slova smyslu a že se probudila ta velká část společnosti. Bez toho by to vlastně ta obrana nebyla možná. Já bych si dovolil pomalu tu diskusi ukončit takovým přáním, abychom vždycky jako vzdělaní lidé měli tu sílu odlišovat režim a jakýkoliv od kultury, kterou ten národ nese. Abychom si dopřáli ten luxus, ty věci nesměšovat. Ještě jenom děkuji našim hostům, řediteli Ostravského studia České televize Miroslavu Karasovi. Měl i stálému zpravodaji Českého rozhlasu Martinu Dorazinovi. Děkujeme.